fotbalový klub FC Barcelona. Kdo kromě mě, pánové, tady fandí Barceloně? No tak, to máme úplně stejně. Já jsem Real Madrid. Vy jste Real Madrid? Tak se neslovte, že jsme zrovna vybrali Barcelonu, ale měl byste to znát jako milovník fotbalu. Tak tedy, jaké motto má Barcelona slavná fotbalová? Buď za A, jsme, jací jsme, za B, víc než klub, za C, vítězství je naše, anebo za D, nejlepší z mnoha. Pojďme do toho. Miloš dává Cčko, Mirek také a Pavel je u Bčka. Real Madrid, nebo nejlepší, fanoušek. Jasný. Prosím? Real Madrid je nejlepší, ale já si myslím, že je to Bčko. No, to s vám úplně jako nesouhlasím, že Real Madrid je nejlepší. Nejlepší. Jako titul tady u nás má Sparta, takže to je nejlepší jednoznačně, ale to je zase úplně nejlepší rybníček. Vy jste dal Bčko víc než klub, proč? Tušíte já nebo víte? To nejde četl, tenkrát tam Katalánci právě s tím španělským jakoby hodně bojovali, že vlastně Barcelona je katalánská chluba a Real je vlastně španělský jakoby brán. No a Bčko? A Katalánci řekli vlastně, že Barcelona je víc než klub, tak jsem to... A je to správně, je to správně, dobře si to pamatujete a také za tuhle znalost, za tuhle vzpomínku získáváte bod. Gratuluju, pojďme se posunout.